Tam nějaký vajko. Ty čo, vole, já vůbec necítím nic, vole. Plav! Teď se ti stačí. Vrví hadradem! Plav! To si dá tempo! Pohoda, vole. Pojď zpátky, než chytneš k srdci. Ty čo. No, dál neplavu, vole, to jo. To stačí, vole. Všechno, co máte? Na půl? To je moje. Ty vole. To je můj. Tak by malý, ty máš větší? Co chceš? To stačí. Do prdele. No, já si to neužil, no. Moc jsi si to neužil, jo? Ty potřeboval jsem si trochu umýt, no ale... Dobrý, v pohodě, živý? Já nevím, hej, úplně cítím krev, jak půzuje. Spíš ty mě někdo přikázal žádné uhlíky, víš co, takže...